Takže ukážeme si, jak zadat parametry a respektive jak získat parametry pro vrtání a výrobu jednoduchého korpusu. Použijeme na to programek EasyPlan, který je volně šířitelný ke stažení z našich stránek. Budeme plánovat korpusovou skřínku, takže mu budeme plánovat výsuvy. Takže klikneme na výsuvy, jedeme klasiku a Antaro s tlumením a tady do těch béžových buněk vyplníme parametr korpusu. Takže my víme, že korpus bude 750 mm vysoký, široký bude 600, půdu dno bude mít z 18, bok vlevo vpravo taky z 18, mezera nahoře 2 mm, mezi čílkama dáme 3, dole 2 a vlevo vpravo taky 2. Pojezdy, které do něj chceme plánovat, jsou 500 mm dlouhý, takže vyplníme. A zásuvek korpusu čílek budeme mít 3. Takže tady hnedka máme dopočet, vlastně kolik můžeme zabrat, jaký je rozměr čílkama. Takže víme, že dole budeme dávat čelo 350 mm vysoký. Jako druhý použijeme 248 a jako třetí nám zbyde 142, tady už vidíme dopočet, takže 142 zadáme, máme to vlastně zeleně označený, takže jsme vyčerpali to místo přesně. Tady vidíme, jaký bočnice, respektive jaký typ zásuvky můžeme za takhle vysoký čelo použít. Takže tady od M-ka do D-čka je u spodních dvou zásuvek. Horní čílko nám umožní použít jenom M-ko. Tady vpravo se už vyplnily hodnoty pro nastavení šablon. Ty hodnoty můžeme použít samozřejmě buď přímo pro tuhle tu šablonu, anebo podle nich nastavit stroj, případně nějaký přípravky ostatní, které třeba máme na dílně. Pokud pokračuju dál, tak vidím vyobrazení vlastně boku s pozicema pro jednotlivý pojezdy a vyobrazení pro čílka, respektive vrtání číle. Je tady vidět i vrtání, pokud používám stabilizátor nebo podpěru dna. A plus je tady soupis kování, který potřebuju pro tu skřínku. A abych to neměl takhle roztahaný, tak je možný si tu stránku vlastně vytisknout, takže klasicky soubor a tisk. A potom ty informace jsou zdrcnutý takhle na jednotlivou stránku. Takže já, když si vytisknu třeba do PDF a můžu si takovéhle stránky pro ty skřínky, které budu používat opakovaně, tak můžu si archivovat. Takže potom vlastně k tomu danému korpusu, jehož parametry vidím tady, dostanu jak soupis kování, tak jsou tady výsledky, což jsou vlastně jenom hodnoty vrtání už v tabulkách. Je tady vidět třeba i úložná výška v té zásuvce, takže dostanu do té zásuvky 307 mm vysoký předmět. Plus tady jsou vykreslený ty vrtací výkresy pro čílko a tady vpravo jsou vlastně dílce, které potřebuji nařezat pro zásuvku. Takže jak velký dno a jak široký proužek lamina pro záda podle dané výšky. Takže takhle jednoduše jsem dostal ty parametry, tohle bych si vytisk. A pokud budu zpracovávat šablonu, použiju pro nastavení šablony. Pokud na stroji, zadám vlastně tyto hodnoty do stroje.